Se mnou ve studiu už je europoslanec za TOP 09 Jiří Pospíšil. Dobrý večer. Dobrý večer. A je tu také předseda Svobodných a lídr kandidátky do Evropského parlamentu Libor Vondráček. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, já navážu na tu naši včerejší debatu, kterou mohli teď diváci vidět. Alespoň to hlavní z té debaty byla nepochybně zajímavá. Ukázalo se, že pokud je o migraci a o migrační pakt, tak ten zjevně není úplně ve stavu, který jsme původně slyšeli od Víta Rakušana. Pane Pospíšil. No tak Vít Rakušan na počátku říkal, že se podařilo vyjednat výjimku pro Českou republiku kvůli uprchlíkům z Ukrajiny. A výsledek je, že, jak to interpretuji já, že o tom sice byla vedena verbální debata, ale že se tato slova pana ministra Rakušana do samotného textu nepromítla. To je také důvod, proč jsem zavnímal, že nemalá část europoslanců při tom hlasování bude jaksi zdrženlivá, jo? Že ta realita nakonec toho textu je trošku jiná. Tady to já jaksi potvrzuji. Nevím, jestli bych nazval, že pan ministr přímo lhal. V každém případě to, co se verbálně říkalo, se mu nepodařilo promítnout do konečného textu, do textu, řekněme, té právní úpravy, a on to jaksi zapomněl nebo neřekl to veřejnosti. Že to takto řekl obšírně. Ale je to o něm, on si musí ta svá slova a svou pozici obhájit. Pane Vondráčku, stejná otázka. Vít Rakušan už v lednu 2022, ještě když to bylo povinné očkování, vyhlašoval válku dezinformátorům, a tak, jak hovoří o migračním paktu, tak by se dalo mluvit, že on je jedním z těch dezinformátorů, kteří tady říkají věci, které prostě realitou nejsou. Podstatné je, abychom zabránili přijetí migračnímu paktu. To, že lže ministr vnitra, to je samozřejmě špatně. My jsme ho opakovaně vyzývali k tomu, aby rezignoval, protože to není poprvé, kdy selhal, ale podstatné je, aby ten migrační pakt prostě schválen nebyl, protože tady ty nástrahy tam jsou. Vít Rakušan nevyjednal výjimky a pro Českou republiku je migrační pakt velice nebezpečný. Abychom byli spravedliví, my jsme Víta Rakušana pozvali do vysílání a žádali jsme ho o vyjádření ohledně výsledku té naší včerejší debaty, a on to odmítl pro 360 stupňů, takže se to jeho stanovisko nedozvíme. Nicméně, migrační pakt ještě není schválen definitivně. Čeká nás hlasování v Evropském parlamentu už na tom posledním dubnovém zasedání. Projde, pane Pospíšil? No, na tom se dneska odborníci, komentátoři neshodují, protože ten pakt v té podobě, v jaké teďko je, já jsem trošku z toho zklamán, zůstala tam celá řada věcí, které jsem i tady u vás ve studiu doufali, se podaří napravit, jako je třeba to, že stát má platit, pokud nepřijme uprchlíka 20 000 euro, já jsem řekl, že to je strašně vysoká částka a že doufám, že to podaří výrazně snížit. To tam bohužel zůstalo. A další věci, které já považuji za problematické, takže na jedné straně racionálně uvažující europoslanci tam mají takovéto problémy, které jim zabrání to podpořit. A na druhé straně taková ta radikální levice, která dneska v Evropském parlamentu má takovou třetinu poslanců, naopak říká, že to je pak, který je proti lidským právům, protože dojde, pokud by to, aspoň tak ten pak to deklaruje, k větší ostraze vnějších hranic, že zkrátka se bude proudit méně uprchlíků, nebudou se proudit ekonomičtí uprchlíci, a to se některým tím extrémnějším levicovým poslancům, jak já poslouchám tu debatu v parlamentu, ale i některým lidskoprávním organizacím nelíbí. Takže ono může dojít k tomu, k čemu občas v Evropském parlamentu dochází, při to více než 700 poslanců, že ten návrh nakonec neprojde, protože pro někoho je příliš nebezpečný, protože tam jsou vystřela ta platba a tak dále. A pro někoho je zase naopak příliš tvrdý a radikální, protože určitým způsobem omezuje právě nebo zavádí nová řízení na hranicích. Ostatně ten bod nových řízení na hranicích třeba já považuji za pozitivní věc. Teda, jo. Aby to vlastně. Takže když se to sečtete, tak já se obávám, nebo naopak možná to je dobře, to nebo nechám na hodnocení tady diváků, že může nastat, že to neprojde. Projde to pro něj situace, že to podpoří levicoví poslanci. Já totiž vnímám, že jsem okolí u takové té racionálně uvažující pravicové části politického spektra, že tam je celá řada lidí, kdo pro to hlasovat z různých důvodů nebude. A vy?
Já pod hlasovat nebudu. Já jsem řekl na rovinu už dopředu předtím, že mě tam nejvíc vadí, že tam zůstalo ta částka těch 20 tisíc euro, že tam není dojasněné, co se bude dít, když a to tam mělo být doděláno, jo. Co se bude dít, když se překročí ten počet 30 tisíc uprchlíků, jestli to znamená, že se sem nepustí do další nebo pustí, to na to není do dneška jasná odpověď. To není dokončena tady ta věc. A to, co mě teda mrzí, a já to nechci zneužívat, když tady pan ministra nemůže reagovat, to, že ta výjimka, která tam měla být pro Čechy dána, kvůli uprchlíkům z Ukrajiny zkrátka skončila u verbálního příslibu a není v textu. A víte co, verbální přísliby neplatí v politice, neplatí v manželství a dvojnásobně neplatí v Evropském parlamentu. Pane Vondráčku, vy nebudete hlasovat zatím. Nicméně existují dvě možnosti, jak ten návrh nemusí projít. Jedna z nich je, že neprojde v Evropském parlamentu a druhá ta možnost je, že neprojde při jednání Evropské rady. Při tom úplně závěrečném, při tom skutečně, která tomu návrhu dává v podstatě v uvozovkách razítko, Česká republika může vetovat ten návrh na konci dne. Přestože byl dojednán už předtím, měla by to udělat? Ptali jsme se na to včera politiku, někteří říkali, že ano. Rozhodně by to bylo správně, ale musíme si vzpomenout, že v roce 2015, když se schvalovaly ty doposud platné migrační kvóty, tak tam postačila ta kvalifikovaná většina, to znamená Poláci tehdy zradili vlastně V4, tehdy byl premiérem Donald Tusk a možná, že ve chvíli, kdybychom připouštěli třeba do budoucna nějaké další jednání, ve kterém by nebylo možné ty věci vetovat, tak bychom se toho museli obávat ještě víc. Takže za mě, ať už to skončí jakoliv, hlavně, aby to skončilo, ten migrační pakt je skutečně špatně a my bychom se měli zamýšlet nad tím, proč třeba Austrálie dneska nemá problém s nelegální migrací. Pokud má Evropská unie řešit celoevropský migraci a pokud má řešit bezpečnost, ať se zasoustředí na tu ochranu vnější hranice. Na to se zasoustředila Austrálie a oni už dneska nemusí mít ani smlouvu s Papou Novou Gvineou. Není to jiná situace v tom, že Austrálie je de facto ostrov. Je to jiná situace, ale většina těch migrantů, kteří k nám putují, tak jsou z té jižní trasy. Samozřejmě ta balkánská trasa je podle mého názoru ještě daleko snáze kontrolovatelná, takže myslím si, že zajistit ochranu nejenom na moři, ale i na souši je něco, k čemu jsme se v podstatě zavázali. My ne, protože my nemáme vnější hranici šengenského prostoru, ale Maďaři museli investovat obrovské miliardy do toho, aby zabezpečili svoji hranici. No a ostatní země to nezvládají. Tak jim tam prostě pošleme Frontex. Frontex musí fungovat jako bezpečnostní složka, ne jako aktivisti. A jakmile budeme fungovat tímto způsobem, oni sem přestanou ty migranti plout. No tak to má přece na pravdu. Já jsem, když jsem něco hodnotil pozitivně, a to jsem říkal tady u vás opakovaně na tom návrhu legislativním, tak to byla ta snaha nastavit nějaká jasná pravidla, jak jednotně přistupovat k uprchlíkům, kteří jsou na té vnější hranici. Zvláště u těch, kteří nemají třeba průkazy totožnosti, nebo jsou ze zemí, odkud přicházejí ekonomičtí migranti, nikoli političtí uprchlíci a tak dále. Tohle tu doteď chybělo. Některé státy právě, viz Maďarsko třeba, bylo schopno se tomu bránit, pak byly země přes, přes italské území, procházeli ty uprchlíci a tak dále. Jo. Takže to, co má smysl podle mě upravit v nějakém migračním paktu nebo jednotné evropské úpravě, je společný přístup Evropské unie při hájení vnější hranice. A to nejen jakoby tím Frontexem, ale musíte mít i pravidla. Jo? Tam to, že by tam byla, že zadržíte člověka na hranici a dokud se neprokáže, co je zač, nezjistí se, kam jde, z jakého důvodu, ta země, kam on chce jít, neřekne, ano, my ho přijmeme na svém území, to má být zadržovat. To je přece ten hlavní problém migrační krize 2015, kdy do Evropy přišlo několik set tisíc lidí, o kterých jsme hlavně nic nevěděli. Jo, to je, a ty lidi tu dneska jsou, většina byla identifikována, ale ne všichni, jsou v Německu, jsou ve Švédsku a tak dále, nejsou jaksi naštěstí u nás, ale ten problém tady se ukázal, že sem do Evropy šli lidé, o kterých hlavně nic nevíme. A to je dlouhodobé bezpečnostní riziko v tváří tvář nárůstu islámského terorismu a tak dále. Je třeba si taky říct, kde je prvopočátek toho problému, protože Česká republika díky bohu zatím příliš problémy s migrací z těch kulturně odlišných zemí nemá, ale na západ od nás ty problémy už jsou obrovské a jsou čím dál tím větší. A ve chvíli, kdy my jsme v době přijímání Lisabonské smlouvy slyšeli třeba od paní europoslankyně Zuzany Rojtové, nenechte se strašit, že nám sem jižní státy budou posílat migranty ve chvíli, kdy přistoupíme na ztrátu práva veta v téhleté oblasti, tak už potom
po 6 letech jsme jednoznačně viděli ten výsledek, takže já myslím, že naše vláda by nejenom neměla přijímat migrační pakt, ale měla by usilovat i o návrat v této otázce před Lisabon, abychom se nemuseli bát opakování situace jako v roce 2015, kdy tu ty kvóty prostě byly přijaty navzdory tomu, že my jsme hlasovali proti s premiérem Sobotkou. Pane Pospíšil. No, jak já říkám, já bych před... si do minulosti nešel, protože si myslím, že společný postup evropských států má být. Ale má být v tom, opakuji, hlídat hranici a mít společná pravidla. Zadržíme žadatele na hranici, prověříme... Pan Zdechovský říkal, že to musí být pevnost Evropa. No dobře, pevnost ale to je, o tom to je. A to se ukázalo přece u syrských uprchlíků, kdy je paní kancelářka pozvala do Německa, podeslem, že to zvládnou a oni v klidu prošli Evropou a já konstatuji, kdyby prošli Evropou ještě poté, co jsou identifikováni a Německo si je vezme, je to rozhodnutí Německa. Ale oni prošli Evropou a byly to statisíce lidí, o kterých jsme fakt nic nevěděli. Jo, a to je ten problém. Tak to, jo, rozumíte mi. Jedna věc je počet uprchlíků a druhá věc, že jsem proudí lidi, o kterých nic nevíte. Když se někdo chce vzít a vezme si a bude vidět, o koho se jedná, je to jeho svaté právo. Ale proto musí být jasná i právní pravidla, předpisy a o tom by měl být ten pakt primárně, co na těch hranicích s těmi lidmi dělat. Jak je zadržet, do jakého je dát zařízení, jak je identifikovat, dát tam lhůty a tak dále. Jo. A to by ten pakt měl dobro, když to neprojde ten pakt, tak já se přikláním k tomu, já už říkám nekandiduju, já už tam nebudu, ale aby příští politická reprezentace vzala z toho to, na čem je v zásadě shoda, to znamená pravidla pro tu vnější ochranu a tohle to, aby se odsouhlasilo, protože na kvótách a na těch věcech nebude nikdy shoda, bude různá interpretace a evidentně to je vidět v tuto chvíli. Realita je ale taková, že západní lídři jsou slabí a ve chvíli, kdy jim dávali v podstatě pomocnou ruku a říkali, wir schaffen das, tak prostě ti migranti si to vyslovili nebo nějak si to vydedukovali, takže se mají přijít. To znamená, ty rekordní počty poté, co jsme ztratili možnosti tu otázku řešit sami, to není náhoda. My jsme tu možnost delegovali na Evropskou unii a od té doby ty počty rostou. Já myslím, že se zpátky dívat musíme. A možná, že když se podíváme dostatečně zpátky, tak ty počty budou zase tak nízké, jako byly třeba. Dobře, pane kolego, ale pokud se máme Schengen, já nevím, jaký není, omlouvám se, máte přímo názor, já jsem pro Schengen, tak musíme společně hledat vnější hranice. Jinak by se museli obnovit vnitřní hranice. Jo. Když to delegujete na jednotlivé státy, tak musíte říci ano, ale pak si musí Česká republika hlídat hranici a občanům říci, tím pádem budou kontroly na hranicích i pro občany. Jo. To znamená, já jsem pro co pevnost Evropa, použiju slovo pana kolegy, jo, ale musí to být na vnější hranici. Ten vnitřek má být pro Evropany průchozí. Schengen já považuji za jednu z velkých. Jsem rád, že se uchytilo naše volební heslo. Já jsem tady opakoval pana kolegu. Pan Zdechovský si začal číst náš program. Tak vidíte. Tak je možné, pevnost Evropa je poměrně často používané heslo a používané z angličtiny, ale... Mluvíte oba o ochraně vnější hranice, nicméně, když se podíváme na mapu, vidíme tu balkánskou trasu, vidíme tu trasu přes Středozemní moře a podíváme se na to, v jakém stavu se nachází Blízký východ nebo minimálně Střední Asie a dál, v jakém stavu se nachází ten africký pás, ten Sahel, ve špatném stavu. Je tam bezvládí, anarchie, objevuje se znovu Islámský stát ve větších počtech. Viděli jsme útok v Moskvě. Lze vůbec takovou hranici ochránit? Je za první strašně velká a za druhé... No, když si budeme říkat, že to nelze, tak oni se prostě sem budou valit a když budeme měkcí... Jestli to není o zásahu dál, jestli to není o zásahu těch. Já myslím, že je potřeba se na to dívat pragmaticky, podívat se, co funguje jinde, podívat se, jakým způsobem třeba s nelegální migrací bojoval Donald Trump, podívat se taky na to, jak on ukončoval zahraniční mise, které prostě měly vliv na to, že dneska jsou ty migrační trasy takovým způsobem naplněné. Prostě Islámský stát vzkvétá v těch zemích, kde sice dříve byli oškliví diktátoři, no ale teď je tam anarchie, roste tam Islámský stát, teď už naštěstí za stolik ne, ale třeba v Lívii ten problém je pořád. A to jsou věci, které jsme částečně způsobili i my. Takže pojďme se dívat dopředu tak, aby jsme se nepodíleli na podobných aktivitách na Blízkém východu a nenapomáhali tomu, že ta migrace bude stále větší a větší. Pane Pospíšile, má Evropská unie kapacity, aby mohla tu hranici vůbec ochránit? No, platí k tomu to B, jo, to si řekněme. Já jsem velký kritik toho, co se děje v Turecku, jak se tam jaksi posunul celý režim od nějaké formy demokracie, řekněme, k zase poloautoritativní formě vlády pod současným jaksi prezidentem, ale na druhou stranu
jako pragmatik říkám, je dobře, byť to mnozí idealisté kritizují, že třeba s Tureckem zde byla snaha se domluvit a že je zde dohoda na tom, že Turecko zkrátka zadržuje uprchlíky, stojí to nějaké peníze, ale my dlouhodobě s prstencem států kolem Evropy, právě protože ta hranice se nedá totálně ochránit, musíme nějak pracovat, musíme ty země podporovat, držet tam nějaké funkční politické uspořádání a bohužel to dávat to nějaké peníze, protože jako by chceme ochránit Evropu, kdo tvrdí, že to bude laciné, nebo je to možné udělat zdarma, tak občanům lže. To tak je. Další výzvy 21. století, které nás tady čekají, jako povedou k tomu, že ten nápor na to hranici může narůstat. A pak je třeba ze státy severní Afriky, a to, ta Evropa o tom často hovoří, ne, bohužel ne vždycky to tak dělá. Jsou ty různý fondy pro Afriku a tak dále. Je třeba to podporovat, zvláště v severní Africe, protože tam jako je, jaké si řekněme, pracuje narazníkové pásmo. Byla debata v parlamentu, kdy teď zvláště levicoví poslanci to napadali, že se rozhodla komise poslat myslím peníze nějaké do Tuniska nebo kam, že se to posílá tamnímu autoritativnímu vládci. No ale víte co, je tohle důležité, že to Tunisko se za ty peníze mimo jiné zaváže k tomu, uvidíme, jak to bude vypadat v reálu, ale že teda bude bojovat proti nelegálním migraci a bránit tomu, aby od jeho břehů pluly loďky přes lodě přes Středozemní moře. To znamená, my musíte kombinovat dva prvky. Právní úprava, ochrana, jak říkal pan kolega Frontexem, naší hranice evropský, ale práce s těmi zeměmi, odkud ty uprchlíci k nám přicházejí, pomáhat tam, i zlepšovat podmínky, aby těle tam případně mohly fungovat, zůstali tam a tak dále. Dnešní Hospodářské noviny zveřejnili článek, který informuje o hledání varianty nebo o hledání země, třetí země, která mimo Evropskou unii, které by Evropská unie platila za to, že bude zadržovat ty uprchlíky, což je podobný případ jako nyní diskutovaný ve Velké Británii s Servandou. Itálie takto údajně stojí před dohodou s Albánií. Pane Vondráčku, je tohle cesta? Přeci jenom ti uprchlíci by zůstali někde jinde mimo Evropskou unii a Evropská unie by té zemi platila zjevně dobře, že by uprchlíky zadržovala a starala se o ně. Myslím si, že to je velice efektivní cesta, protože to už ukázala i právě ta Austrálie. Tam kdysi trochu nějaký problém s nelegální migrací byl, pak takto platili Papui Nový Guineji a pak nějakým těm dalším ostrovům. No a ve chvíli, kdy pašeráci zjistili, že to stejně nemá cenu, že stejně ti lidé potom jsou někam odtaženi a probíhá to řízení úplně někde jinde, tak to vzdali a dneska prostě problémy nemají. Takže my musíme ukázat to, že naše pravidla chceme, aby byla dodržována, ne, že naše pravidla pro nás nic neznamenají a je to trhací kalendář. Dohodněme se s nějakou takovouto zemí a myslím si, že jsou to daleko účelnější peníze, než abychom dávali peníze Turecku nebo do Sahelu, protože tyhle ty prostředky prostě oni se tam použijí a za chvilku si řeknou o další a o další. Je to jako s tím, kdo se prostě naučí brát drogy, tak pak chce další a další dávky a ta ekonomika, která si zvykne, že ji budeme živit v podstatě za nic, aby se trošičku přiblížila nám, ale já doufám, že nikdy na tom nebudeme úplně ekonomicky tak jako země v Sahelu, tak myslím, že stejně pořád ti lidé budou mít důvod sem z ekonomických důvodů tu cestu tratit. Pane kolego, ale pozor, jo. Turecko zadržuje dneska, nebo na jeho území je, použiju přesně termín, několik milionů uprchlíků. Kdyby si Turecko jim umožnilo volný přístup do Evropy, tak tu máme znovu totální nápor přes balkánskou cestu. A jsou to uprchlíci? Nejsou to ekonomičtí migranti? Jsou to tak, jsou to lidé, kteří chtějí, to už je také označíte, v každé řeči jsou to lidé, kteří chtějí ze své země jít do země, kde se budou mít lépe. Jestli to je ze Sýrie, protože Sýrie podstoupila obrovské bombardování a válku, a nebo jsou to lidé ze střední Asie, případně potom z Afghánistánu a tak dále, kde jsou těžké životní podmínky, to už je jedno, ale je to několik milionů lidí, kteří chce do Evropy. Jo. A co ten návrh, o kterém mluví? Já říkám jednu věc, chci říci. Jo. Já vím, že to jako jaksi ti, kteří drží jenom etickou linii v politice, kritizují. Vím, že to kritizují různé lidskoprávní organizace, kritizují to levicoví politici, ale ona ta dohoda s tím Tureckem v zásadě funguje. Já se omlouvám, ale ona v zásadě funguje. A jestli, promiňte, uděláte variantu, že vyberete nějakou jinou třetí zemi, která teda za peníze vám bude pečovat o potenciální uprchlíky, kteří k vám chtějí, a nebo zaplatíte zemi, přes kterou oni proudí. No já nemám pocit, že v principu a v nějaké morálnosti by se o sebe ty návrhy až tak lišily, jakoby, jo. Tak jako takhle to je. Takže jako z tohle pohledu já se obávám, že obecně platí princip, že pokud Evropa nebude chtít přijímat veškerý nápor uprchlíků
ať už jsou uprchlíci z jakéhokoliv důvodu a zvláště ty ekonomičtí, tak já beru, že ta možnost je brát do Evropy je velmi, by měla být velmi omezena, tak jim bude muset poskytnout nějaké varianty a nabídnout jim nějaké možnosti žití třeba právě na území zemí, přes které prochází, vysto Turecko a tak dále. Jo. Že to nemůžeme, jako nemůžeme tvrdit, že to vyřešíme zadarmo, že nás to nebude nic stát. A nejste v zásadě proti, aby si Evropská unie nalezla zemi, kde... Já jsem to zatím ještě nezavnímal, že by ta debata byla na úrovni Evropy, ale principiálně nejsem proti, protože to Turecko dneska je podobný případ. Jo. Platíte zemi, která na svém území poskytuje těm uprchlíkům nějaký jako základní komfort, nějaký způsob je pečuje a řekněme si otevřeně brání dalšího pochodu. Ten rozdíl je velký. Ten rozdíl je v tom, že my někam dopravíme ty uprchlíky nebo ty migranty, my víme, kolik jich je a my jsme si objednali u té země, že je bude zadržovat. Zatímto Turecko, kdo ví, kolik jich ve skutečnosti je, kdo ví, jestli třeba ta čísla se nepřifukují, aby tam byl vydírací potenciál. Navíc my bychom tím odsunem vzdalovali ty lidi od naší hranice, zatímco v rámci Turecka jsou velice blízko a myslím si, že v Řecku by s vámi úplně nesouhlasili, že to funguje tak skvěle. Dobře, tak víte co, tak Řecko a Turecko je reálná věc, to Turecko reálně určitý způsob uprchlíky zadržuje. Uvidíme, nakolik bude do budoucna schopna Evropa najít zemi, která by byla schopna potom absolvovat uprchlíky a tak dále. Zatím je to hypotetický model. Jo. Tady zatímco to Turecko je reálný model a řekněme si otevřeně, když se podíváme na to, odkud proudili ty uprchlíci, tak ve své době, když se dohodla dohoda mezi Evropskou unií a Tureckem, tak to zkrátka zastavilo ten velký nápor uprchlíků ze Sýrie, kdy to proběhly miliony lidí. Já teď nevím, jestli byly 2 nebo 4, to se možná můžu už odhady, ale že šlo o miliony lidí, to je realita, pane předsedo, to nikdo nespochybňoval. Podstatou toho problému a podstatou toho, proč je to teoretické, že u nás máme takové právo, které prostě všem rozdává lidská práva, takže v podstatě lidskoprávní aktivisté křičí neustále, ať sem putuje kdokoliv, ekonomický migrant, uprchlík, všichni mají právo na to, aby jsme je ochránili a zabezpečili. U nás myslíte v Evropské unii? U nás v Evropské unii, myslím si, že to je ten velký problém, protože naše předpisy jsou jiné než v Austrálii. Takže zamysleme se i nad revizí těchto předpisů, které jsou zneužívány a v podstatě ty předpisy, které mají chránit lidská práva, pomáhají obchodu s lidem. Ale to je respekt realita, na svůj právo u těch, kteří jsou teda politickými uprchlíky. Uprchlíci podle dublinských úmluv jsou uprchlíci, to samozřejmě respektuju. Ale podle ženevských úmluv a tak dále. Tak. Stejně. Já si myslím, že v Evropě spíš dneska je problém, že to jsou lidé, kteří tu nejsou, protože je benevolentní právo, ale jsou tu proto, protože rozhodnuto o tom, že mají být odsunuti, tak se to nedaří. Ta tzv. Návratová politika, že člověk, který tu je z ekonomických důvodů, nemá zde podle evropského práva mít právo zůstat, tak se vyhýbá té exekuci, tomu té realizaci návratu do země, o to pochází, když se to podíváte, tak země říkají, že ta úspěšnost návratu lidí, co tu nemají být, je 10 až 20%, je to strašně málo. To by velký nedostatek těch jednotlivých států a tam by měly ty země upřít pozornost. Možná větší než debatu o tom, jestli bude za uprchlíka platit 20 tisíc euro nebo 10 a tak dále. Pojďme se posunout. Určitě jste všichni viděli útok v Moskvě, kde zemřelo něco kolem 150 lidí, ty oběti neustále přibývají. Je na scéně znovu Islámský stát, tentokrát jeho odnož Chorásán. Vidíme to, co se děje ve Francii a zvyšování poměrně zásadní bezpečnostních opatření a slova Emmanuela Macrona, která neslibují nic pozitivního, pokud to možná trochu přeženu. Myslíte si, že je to reálná hrozba? Pane Vondráčku. No tak bohužel Islámský stát byl povzbuzen tím, jak se nepovedl odsun amerických vojáků za doby prezidentování pana Bidena a to nějakým způsobem vytvořilo podhoubí, že možná uvidíme metastáze i v těch zemích, které nebyly úplně tradičně vnímány jako země, odkud přichází terorismus. Takže je potřeba se mít na pozoru a i právě proto je potřeba o to bedlivěji chránit naši vnější hranici, co se týče Schengenu, protože ti lidé to nemají vytetováno na čele, že patří k Islámskému státu, ale pak se to bohužel projeví tak tragicky, jako třeba v Moskvě. Pane Pospíšil. Já to vidím jako důkaz toho, že Vladimír Putin více honí své politické odpůrce a tajné služby tam plní pokyny totalitního lídra místo, aby se jaksi řešila bezpečnostní otázka ruských občanů, protože to, že Rusko je dlouhodobě v hledáčku několik let islámských teroristů, to je všeobecně známo, protože jak víme, jeho angažování v Afghánistánu, v Čečensku, Sýrii je vnímán jako nepřítel muslimů. A z tohle pohledu
Já nemůžu to posoudit, ale z těch mediálních zpráv je zřejmé, že Amerika před 14 dny varovala ruský režim, že tam hrozí určitý útok. Vypadá to, že to Rusové podcenili. Je otázka, jestli mohli to jaksi zastavit. V každém případě v Evropě je v tuto chvíli relativní klid. Je to dáno i tím, že opravdu tajné služby, ozbrojené složky v Evropě se po tragických útocích v západní Evropě na toto koncentrují, zaměřují. To je permanentní boj, permanentní práce. Ten boj s islámským terorismem neskončil. Kdo si myslí, že skončil, to fakt tomu tak není. A máme to štěstí, že teda ťukám na zuby pověrčivě. Teď v západní a střední Evropě, nebo obecně v Evropě, k těmto útokům nedochází. Jo. Takže by měl asi Putin zvažovat, jestli teda opravdu by se jeho tamní tajné složky neměly více věnovat teroristickému nebezpečí, které ta objektivně je a projevilo se v takovémto šíleném tragickém útoku na civilní obyvatelstvo. Já vám oběma děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Děkuji za pozvání.